Ahoj přátelé, tady Pavel Říha, zdravím vás. Tohle video je mimořádný. Dlouhý roky jsem vás učil, předával vám, jak dělat expert business online. Jak využít chytrý strategie, jak využít digitální technologie a věci, které přicházely, nový strategie, nový nástroje, jak být prostě vpřed před většinou toho trhu technologicky, abyste mohli na tom trhu vyhrávat a vést se na té vlně online vzdělávání. To, co vám chci ukázat dneska, je něco, o co se zajímám poslední rok, čím trávím většinu svýho času a co na první pohled s expertním biznesem nebo s online vzděláváním možná až zas tak nesouvisí. Schválně říkám na první pohled. Dneska vám chci představit nový projekt, který začíná tak hezky pozvolna a je to něco, co není součástí projektu Placen za svou existenci. Je to něco vedle, je to něco stranou, ale je to něco, co může obrovsky obohatit každýho v naší komunitě, každýho, kdo se k tomu přidá, kdo to bude sledovat. A to je i důvod, proč jsem se rozhodl vám o tom říct a pozvat vás jako první, abyste se nalodili na palubu tohodle nového projektu, který se jmenuje Future Digital a je o nových technologiích, které se právě teď rodí a zároveň ano, i o budoucnosti podnikání, o tom, jak být u toho u všeho včas. A když vám ukážu, teda co mě zajímá aktuálně, o co já osobně se zabývám, tak je to takzvaný Web 3.0, je to být u zrodu webu 3.0 dřív než ostatní. A co přesně to znamená? Vezmu vás na takovou pouť technologií, ukážeme si věci, ukážeme si i proč třeba projekt Placen za svou existenci byl úspěšný, proč řada našich klientů dosáhla naprosto skvělých výsledků a kam to všechno, celá ta digitální revoluce, bude víc dál. To znamená, ještě jednou chci říct, projekt Future Digital nesouvisí přímo s PZEčkem, projektem Placen za svou existenci, ani s expertním online vzdělávacím biznesem. Souvisí s budoucností technologie a samozřejmě, že ta budoucnost technologie bude souviset do budoucna i právě s tím a vzděláváním expert biznesem a tak. Ale není tu přímá souvislost. Projekt Future Digital je taková moje samostatná aktivita, kterou budu v následujících týdnech, měsících a troufnu si říct příštích 10 letech rozvíjet, protože je to něco, z čeho jsem hodně nadšený. Pokud se chcete ke mně připojit a chcete a bude vám dávat smysl to, co budu říkat tady v tomhle videu, a tak jděte na future.digital, future.digital a mělo by vás to nasměrovat na účet na Telegramu, na kanál na Telegramu, kam budu nahrávat audio zprávičky, kam budu posílat odkazy, kde vás zkrátka budu držet informované na téma, o kterém teď chci mluvit. To znamená, důvod, proč vám o tom říkám, jak jsem řekl, je obohatit tu komunitu, kterou jsme vybudovali kolem projektu Placen za svou existenci. Ten samozřejmě pokračuje, na tom se vůbec nic nemění a bude plodit další a další online milionáře, úspěšné experty, kteří rozvíjejí úžasné komunity. Ale tenhle ten nový projekt je o tom, jak se vyvíjí technologie a jak často nevěříme, že se technologie zase vyvine, zase se posune na další level. Tady je krásný citát od Kena Olsna z roku 77, který řekl, že není žádný důvod, aby kdokoliv měl doma svůj počítač. A můžeme říct, že ta předpověď se úplně nevyplnila. A já chci mluvit dneska o webu 1.0, webu 2.0, webu 3.0.
Co to znamená a proč stojí za to být u webu 3.0 a dřív než ostatní? To znamená web 1.0. Web 1.0 byl o informacích. Byl primárně o digitálních informacích, o tom, že už jste nemuseli chodit do knihovny a dostali jste informace. Web 1.0 odstartoval ve své velikosti prostě mezi rokem 95 až 2007. A zajistil úžasnou dostupnost informací. Všechny informace jste najednou měli na dosah, zadali jste to do Google, do Seznamu. Mohli jste začít zároveň kupovat nebo prodávat zboží a služby. Příkladem byl Amazon, ale i ta klasická webová vizitka, kterou tak často kritizuju v oblasti online biznisu, protože to je prostě záležitost webu 1.0. Dneska už jsme minimálně u webu 2.0, přecházíme do 3.0. Takže klasický statický stránky, předávání informací, nabídka, poptávka, e-shopy, to všechno začalo vznikat v tomhletom období. A ti, kteří tam byli včas, ti, kteří to chytili, já osobně jsem to nebyl, já jsem byl v tomhletom období ještě dítě, potažmo teenager, takže já jsem tuhletu vlnu rozhodně nechytl, ale ti, kteří chytili, tak vybudovali Seznamy, Centrum, Aukro, Alzu, Mall, v zahraničí samozřejmě Amazon, Google, Yahoo, další velikány. A zařízení, kterým se to všechno konzumovalo, tak zařízení byl jak jinak než počítač, později notebook a nějaký vytáčen nebo ADSL připojení. A revoluční technologie tady byla internet jako takovej. A tady krásně můžeme vidět nějaký předpovědi ohledně internetu, kdy tady to je mimochodem článek, tuším, že z New York Times z 5. prosince 2000, kdy se ještě stále diskutovalo, že prostě internet možná je jenom nějaký odcházející přelud, protože miliony lidí vzdávají internet a z internetu nic nebude. Jaká byla realita? Realita byla nejenom, že internet vystoupal do obrovských výšin, ale budoucnost se dostala k webu 2.0, kde už to nebylo jenom o sdílení informací, ale bylo to o komunitě. Bylo to o propojování lidí na úplně nový úrovni. A v roce 2007, mimochodem byl představený první iPhone, začaly být populární sociální sítě a video na internetu. A technologicky jsme se čím dál víc dostávali k tomu, že jsme jako zařízení začali používat smartfony a 3G, potažmo 4G LTE sítě jsme začali využívat spolu s tím, díky tomu jsme mohli začít využívat video, živý video, přenosy Messenger, Zoom a další video platformy, které nás propojily. Samozřejmě Facebook, Instagram, TikTok v nedávné době a celá tahle ta vlna byla o propojování lidí. Nebyla už ani tak o informacích. Informací začalo být všude plno. Ale začalo to být o propojování lidí. A to začalo být extrémně důležitý. A tuhletu vlnu, tohleto je vlna, na který já, anebo řada našich úspěšných klientů jede právě teď. Je to vlna, na který vzniknul i expert business, na který vznikly videokurzy a zároveň budování komunity na sociálních sítích a toto chytře propojen do různých funnelů, prodejních strategií pro expert business a tak dále. A proč to fungovalo a proč to zafungovalo některým fakt jako skvěle? Já jsem na tuhle vlnu naskočil 2013, což byl tak ideální čas na zvlášť na našem trhu, který je vždycky trošku pozadu za tím americkým, i když myslím si, že se to pozadu snižuje čím dál víc. Takže tohleto byla důležitá věc, tohleto bylo důležitá vlna, na který jsem se už
úspěšně svezla. A když jsem přišel na ten trh v roce 2013, tak to nebylo o tom, že bych byl nejlepší expert na světě, ale bylo to o tom, že jsem byl nadšený do sociálních sítí, do budování komunity. Zajímalo mě, jak dělat videa, zajímaly mě ty moderní technologie. Začal jsem je využívat, zaznamenal jsem obrovský úspěch. A začal jsem předávat know-how, jak ty technologie můžou využívat i další experti. Aby to nebyli experti webu 1.0, který samozřejmě ztráceli. Nebo aby to nebyli experti toho ještě předchozího světa, kdy žádný počítač vůbec neexistoval, ale aby využívali ten internet, sociální sítě, video, moderní technologie co nejefektivněji. A samozřejmě, že i tady byli skeptici. Když Steve Jobs v roce 2007 představil iPhone, tak Steve Ballmer, tehdejší ředitel CEO Microsoftu, řekl, že není žádná šance, aby měl iPhone nějaký signifikantní, nějaký zajímavý podíl na trhu. No, jak to dopadlo? A Steven Elop, bývalej a myslím, že poslední ředitel Nokia, minimálně ty od toho odvětví pro mobilní telefony, tak pak později prohlásil, že neudělali nic špatně, ale nějak jim to prostě uteklo. Nějak to ztratili. A začalo se všechno překlápět do toho, aby se rozjel web 2.0 naplno. A tím to zdaleka neskončí. Protože s příchodem, a já jsem přemýšlel, kde označit konec webu 2.0 a počátek webu 3.0. A největší smysl, největší předěl, tady byl předěl představení iPhoneu, tady byl předěl Windows 95 a první internetový prohlížeče na něm, nebo minimálně masově rozšířen. Aktuálně si myslím, že předěl je vlastně celosvětová pandemie, kdy lidi začali mnohem víc si zvykat setkávat se ve virtuálním prostředí a ve virtuálních světech. To je podle mě předěl do webu 3.0, což je digitální prostor, což je něco, co je taky nazýván často jako metaverse. A web 3.0, digitální prostor, se začal rozvíjet zase na mnoha úrovních. Jedna z těch úrovní je digitální vlastnictví, druhá z těch úrovní jsou virtuální světy. A tyhle ty dvě věci spolu s dalšíma technologiemi, které přicházejí, o kterých si řekneme za chvíli, doslova přeskládají během následujících 10 let. Ne jenom celý internet, ale celou lidskou civilizaci, celou technologii, všechno, na co jsme do téhletý doby zvyklí. Zatímco začínalo to u sdílení informací a u zdigitalizování informací, následovalo to vytvářením digitálních komunit a propojením lidí napříč světem do komunit nezávislých na konkrétním místě. To mimochodem umožňuje i trendy jako digitální nomádství, jako prostě pracovat odkudkoliv, kdekoliv, nebejt zavřený v kanceláři. A pokračuje to do digitálního prostoru, logického, jasného vyústění, který se rozjíždí na mnoha frontách. Pojďme se nejprve podívat na digitální vlastnictví. Bitcoinem to všechno začalo. Bitcoinem to všechno začalo a ještě pár let zpátky Warren Buffett prohlašoval, že můžu říct téměř se 100% jistotou, že kryptoměny budou mít špatný konec, že nikam nepovedou. Otázka je, jestli se jenom nezařadí postupně mezi další lídry trhu, který pocházejí z těch předchozích období. Já si myslím, že Bitcoin už krásně potvrzuje, že jo. Ale hlavně
Digitální vlastnictví není jenom Bitcoin. Digitální vlastnictví je NFT, slovo, který možná teďka hodně slýcháte. Mohli jste slyšet, že Visa, společnost na karty kreditní, platební, koupila NFTčko a přednedávnem McDonald český vydal NFTčko a vydražil. Ale dneska je to často spojen s obrázkama a s tím, že prodáváte nějaký digitální obrázek, ale realita je taková, že je to technologie, která umožní digitální vlastnictví věcí, pozemků, avatarů, herních mechanismů v digitálním světě, ve virtuálních světech. A umožní vám vlastnit svou digitální identitu, umožní vám mimochodem třeba i membership, subscription model, prostě být součástí nějakého klubu skrze digitální vlastnictví právě toho NFTčka, DeFi, digitální bankovnictví založen na fungování bez prostředníků. A tohle to všechno je, co se otevírá v rámci digitálního vlastnictví na blockchainu. A stejně tak i tokenizace, kdy začnou vznikat organizace, které jsou vlastněn svojí komunitou skrze tokeny, skrze blockchain, skrze digitální kryptoměnu, anebo právě ty NFT. A dalším trendem, který přijde pravděpodobně velmi brzo po NFTčkách a vlastně s ním úzce propojený, jsou sociální tokeny, kdy influencři začnou vydávat svoji vlastní buď kryptoměnu nebo NFTčka a tím, že si je jejich komunita koupí, tak vlastně vsadí na jejich pověst, na jejich jméno, na jejich brand a budou spolu majitelé a spolutvůrci toho celého brandu. Pojďme se kouknout na virtuální světy, abych vás pak mohl vrátit k tomu digitálnímu vlastnictví, protože spoustu lidem ty NFTčka zase stále nedávají smysl. Někdo si koupí digitální obrázek, ale přece si můžu udělat screenshot a můžu ho vlastně taky. Je to tak? Není to tak? V zásadě si můžete vyfotit Monu Lízu a můžete říkat, že ji máte vyfocenou a vlastníte ji taky. Pokud budete mít fotku podepsanou od fotografa, od známého fotografa, tak má úplně jinou hodnotu, než pokud si tu podepsanou fotku okopírujete. Můžeme se na tomhle shodnout, to znamená to NFTčko je jako takový digitální podpis, že něco vlastníte. Jasně, u fotek jdou dělat screenshoty, respektive u grafiky, ale jak uděláte screenshot digitálního pozemku, na kterým můžete něco stavět, na kterým si můžete postavit svůj obchod a prodávat tam věci, ať už fyzický nebo digitální. To už bude o něco těžší. A teď se pojďme podívat na ty virtuální světy, kde bude mít obrovský, obrovský potenciál XR. XR je VR a AR. VR je virtuální realita. Jsou to ty zatmavené brejle, který si nasadíte a vidíte úplně jiný svět. AR jsou průhledné brejle, který vám dávají do světa věci, který v něm reálně nejsou. Jednoduchý příklad je například Pokémon Go, který byl 2 roky zpátky velmi populární a dával ty Pokémony přes mobil do reálného světa. Každopádně, ty virtuální světy jsou na obrovském vzestupu, například Facebook na virtuální brýle sází celou svou budoucnost, koupil Oculus, teďka říká, že do několika let nechce být social network company, ale chce být metaverse company, to znamená firma právě pro tyhle ty digitální prostory. Apple připravuje svoje AR, VR technologie na spuštění pravděpodobně v roce 2022 a spolu s tím svět her, a teď se můžete divit, proč se tady bavím o světu her, ale hnedka vysvětlím. Spolu s tím svět her se neustále vyvíjel za poslední roky. A my jsme to vůbec nesledovali, většina z nás, když nejsme hráči, protože jsme si mysleli, OK, ti si tam hrajou, to nedává smysl. Ale svět her se vyvíjel velkým
velkými skoky kupředu a dnešní herní enginy, jako jsou Unreal Engine a Unity, tak dokážou v zásadě velmi snadno vytvářet světy, které mají fyzikální zákony, které fungují jako reálný svět do značné míry a umožňují vývojářům to velmi jednoduše použít a ne nutně jenom ve hrách, ale třeba i ve vaší virtuální kanceláři nebo ve vašem virtuálním e-shopu. A zároveň nová generace. A teď se bavím o nový generaci lidí, vlastně nejmladší generaci. Generaci míň než 15 let nebo pod 18 let. Tak oni už se nescházejí na sociálních sítích, možná trošku na TikToku. Jo? Oni už nejsou v tom webu 2.0. Oni nejsou na Facebooku, na Messengeru, na YouTubeu. Toho postupně stárne, to je ta generace nad nima. A nová generace se schází s ostatníma, hraje Fortnite, hraje možná někteří už i nějaký VR hry, hrajou Roblox, kde reálně vytvářejí už ty svoje vlastní digitální světy, a Minecraft, kde zase vytvářejí ty digitální světy. A když přijdete do Fortniteu, a možná pokud máte děti v tomhle věku, tak jste možná slyšeli už někdy o V-Bucks, a o tom, že ve Fortniteu si kupujou tyhle ty roztomilý skiny a že to je to, co si přejou koupit, že si přejou koupit Battle Pass, aby byli součástí a aby měli membership vlastně v tom virtuálním světě a že jsou schopni investovat radši než do normálního oblečení v reálném světě do avatarů ve virtuálním světě, protože avatary ve virtuálním světě nás můžou krásně reprezentovat. A teď si představte ten Fortnite. Představte si ten Fortnite, kde lidi kupují V-Bucks. Jo, V-Bucks. Myslím, že se to tak jmenuje. V-Bucks. V-Bucks. A za ty si kupují svoji digitální identitu. Za ten si koupí avatar. To znamená, není to ještě zatím na blockchainu, protože zatím se ty virtuální světy s tím digitálním vlastnictvím, s tím blockchainem, až tak nepropojily. Ale už teď Fortnite má svoji vlastní měnu, za kterou si kupujete digitální věci, digitální avatary, teoreticky by tam mohly být do budoucna i digitální pozemky. Mimochodem a Epic Games, který vlastní Fortnite, zároveň vlastní i Unreal Engine. A digitální membership, což jsou ty battle passy. Tohle to všechno tam existuje. A je otázkou času, kdy tady si vytvářejí digitální světy, vlastně si vytvářejí svůj vlastní digitální svět a pak v něm prodávají členství v Robloxu. Obě tyhle ty platformy mají stovky milionů uživatelů a průměrný věk je pod těch 15 let. Představte si, až tahle ta generace dospěje, až se dostane do produktivního věku v roce 2021 až 2030+, tak pro ně bude úplně normální digitální vlastnictví a virtuální světy. Potkávat se ve virtuálních světech, vlastnit digitální věci, jako jsou avatary, jako jsou membershipy v různých klubech, jako jsou pozemky. A bude pro ně úplně normální, pokud jakýkoliv influencer vydá svůj sociální token a řekne, OK, pokud chcete využívat mých služeb, kupte si můj token, alternativa k V-Bucks, a za to si pak můžete koupit moje digitální produkty, ale nemusí to být nutně digitální vzdělávací produkty, ale digitální produkty jako například AR oblečení, nebo AR doplňky, který ostatní uvidějí přes virtuální brejla, nebo avatar do mýho virtuálního světa, do mýho virtuálního klubu, do mý virtuální přednáškové místnosti, kde budu přednášet na tohle a tohle téma. Ten svět jde velmi jasně tímhle směrem a já jsem přesvědčený, že ho nic nezastaví. A jasně, můžete se postavit na stranu skeptiků a stát na té skeptické straně historie. Ale mám pocit, že
To není strana, na který člověk chce stát a právě proto už teď jsem se rozhodl, protože už se tomu rok věnuju, rozjíždíme konkrétní projekty, chystáme konkrétní projekty, ať už ve VR jako takovým, nebo projekty ohledně digitálního vlastnictví, NFTček, chystáme poměrně velké věci. A skvělý je, jak jsem řekl, pokud jste členy takovéhle komunity, můžete obohacovat každého jednoho člena komunity. Protože tu pověst toho projektu, tu značku vlastně vlastní díky rozložení digitálního vlastnictví, díky tokenizaci, každý jeden člen vaší komunity nebo týhletý komunity, kam přichází digitální vlastnictví, se může podílet na růstu týhle komunity. A když říkám podílet, tak myslím finančně podílet. To znamená, vzniká tady obrovská, obrovská příležitost. A nevím jak vy, ale já chci bejt na začátku. Já chci bejt na začátku týhletý příležitosti. A právě proto jsem vytvořil projekt Future Digital. A projekt Future Digital je zatím do začátku telegramový kanál, kde vám budu povídat a budu s váma sdílet svoje postřehy, svoje dobrodružství, ale i svoje projekty v oblasti webu 3.0, v oblasti digitálních světů, virtuálních světů, virtuální reality, blockchainu, NFTček, sociálních tokenů a dalších věcí. Budu vás udržovat v obraze, jak se tyhle ty technologie vyvíjejí a pravděpodobně přijdu i se způsobem, jak můžete být součástí téhletý komunity, jak se můžete podílet na jejím růstu a být u zrodu něčeho opravdu velkého, kde future.digital není cílen dlouhodobě jenom na česky mluvící trh, ale půjde to do světa, protože tenhle ten trend Web 3.0 aktuálně hýbe světem a i ve světě lze být včas. V následujícím jednom, dvou, třech letech tady budou vznikat nový Facebooky, nový Apple, nový TikToky, nový Microsofty, nový lídři trhu, který budou hejbat tímhletím trhem. A všechno, co jsem v oblasti internetu, v oblasti technologií zatím začal, tak věřím, že je začátek. Budoucnost je opravdu digitální. Budoucnost technologií 100%. To znamená, já věřím, že nám i tyhle budoucí technologie můžou pomáhat, že můžou odstranit jazykové bariéry, že můžou odstranit bariéry, kde se kdo narodil, kde kdo žije. V zásadě umožnit jednoduchým způsobem teleportaci, a ne, že se fyzicky někam teleportujete, ale virtuálně se můžete teleportovat a můžete teď tady sedět vedle mě, můžeme se vidět skrze naše avatary, jako by jsme tam reálně byli a přitom můžeme být na druhé straně světa. A ty možnosti jsou obrovský, jsou neskutečně velký a pokud vás tohle to zajímá a chcete toho být součástí, chcete to sledovat, tak jednoduše sledujte telegramový kanál Future Digital, najdete ho jednoduše, když si zadáte do prohlížeče future.digital a tam vás o tom budu informovat a společně budeme u zrodu webu 3.0 a budeme tam, věřím, dřív než ostatní. Takže děkuju moc, tohle jsem s váma chtěl sdílet, i když se to netýká projektu PZE, netýká se to expert biznesu, ale týká se to technologie, týká se to budoucnosti technologie a týká se to něčeho, co mě teď obrovsky zajímá a co s vámi chci sdílet, protože každý jeden z vás, kdo bude mít oči na Future Digital, kdo to bude sledovat, tak ho to může nesmírně, nesmírně obohatit. Jak co se týče rozhledu pro vaše aktuální biznesy v budoucnu, budem se bavit i o tom, jaký to třeba má přesahy do expert biznesu za 1, 2, 3, 5 let, ale zároveň vás to může určitě obohatit, věřím, spoustu z vás,
i finančně. Ale o tom víc už právě na telegramovém kanálu, který právě teď nově zakládám a vy jste u úplného zrodu a chci, abyste tam právě vy byli první a věděli o tom dřív než ostatní. Mějte se krásně a uvidíme se, ať už tady v PZEčku stále tu jsem, anebo právě u future.digital, mýho nového takového osobního projektu, kde chci sdílet to, o co se aktuálně já osobně zajímám a kde rozvíjím taky další nový biznesy. Mějte se krásně, ahoj.